Zares tady Rumbec a já zdravím tady u baru. Pokladna prázdná, obecenstvo mrtvé. Zkontroloval jsem puls. A my samozřejmě se jdeme vrátit k tomu maníkovi, pomalu se zapsat, který nám dal tuhle extra dobrou, tuto přísnou zbraň. My se tady nabouráme do tohohle. Já nevím, co s tím sem je. Úplně švíhlej. Se potřebujeme dostat sem, že jo? Uděláme to jednoduše, to jako není nic složitýho tady. Ono to nikdy není jakoby složitý, ale tady jde o to, jak rychle se pohybuje ta vodička v tom, když to tak nazvu. Takže to je vždycky podle toho, no. Ta náročnost je podle toho, jak rychle se šíne ta voda. Jo, to je velký taťka bez dítěte, takže ten mě nemusí zajímat, ne? Paráda, tak to byla pěkná pas na něj. Nemáš zač, děvče. Ta bomba ji asi očividně absolutně nezajímá. Tudy tudy vede cestička. Jo, tady už jsem byl vlastně. Tady jsem byl? Jo. Takže. Ochutnej mou brokovnici. Ano, nám to bude zlepšovat, myslím, damage pak díky ním. To bude možná upgrade zbraní, nebo já nevím. Jak to nazval. Otevřete, prosím. Co, poslal nás do říče zás?
počkat. Já mám, takže já s ním budu bojovat jako ve stylu pokus omelala. Co je tohle? Automatický pirát. Tak se nabouráme. Jako nevím, kam nás to dotáhlo, ty vole, ne takový z začátku. Máme dobrý start. By to chtělo tohle přesně. No jasně, já jsem říkal, že s ním budeme bojovat. No to byl celou dobu tady ten zmetek. Se vyhýlil. Jsem mrtvej. Dost. Money. Já nevím, co ten... Já mám automaticky už jeden, ale já nemůžu si vidět. Lékárnička, Eva... Umučení, OK. Vezmeme si Evu navíc, že jo, no problémo. Joha je rada, jak kam pokračovat, jo, ale tak to já to vím, že mám pokračovat sem. A máme tuhle oblast, bychom mohli považovat za hotovou.
konec konců nikdy nevíme, co nás čeká. Tady je pokračování, kde tudy? Jo, tak tudy nechci jít. Teď. Au. Pohoda. Tak se naboráme do sejfu. Já to musím vždycky aspoň ze začátku táhnout 100% někam. Ať nedopadnu nijak zle. Ať mám čas to dál rozvíjet. Pohoda tyhle tady. Mě zajímá, co je tady ten nový automat teda. Upgrade zbraní. Hurá. Takže zvýšení účinnosti kulometu si vezme. Já můžu jenom jeden. Uhu, tak to budu prohledávat, abych něco nejvíc upgrade. Jo. OK, takže tady byla asi nějaká vzpomínka nebo něco takového. Já nevím, jak bych tohle furt nazval. Pronutí vlastně, to říkám. A máme... pašeráku fukrit. Jo, až takhle. Jo, ale tam se podíváme samozřejmě v příštím díle. Já počkám, jestli to načty. A já doufám, že se vám dnešní video líbilo. Já budu rád za každý like, každé tři sdělení. A hodíme se do vašeho věka. A samozřejmě už vidíte, že tady mám vyupgradený kulomet, tady vzadu jde vidět. A samozřejmě tady u dalšího videa zatím čau.